Zdravím vás, fanoušci Pokémonu, vítejte u mého nového videa. Dneska tady máme další produkce Shining Legends, a to Pin Collection se s Pokémonem Zoroark. Co tato kolekce obsahuje? 3 boostery Shining Legends, krásný odznáček a krásnou promo kartičku Zoroarka. Veškeré produkty Shining Legends, nebo většinu těch produktů z Shining Legends, si můžete zakoupit na shopu veselý-drak.cz a odkaz najdeš dole v popisku videa, trošku mě podpoříte, když kliknete přes něj. Takhle vypadá ta kolekce zzadu. Unleash the Illusion, Zoroark. Nebudu to protahovat. Podíváme se do toho. Jsou to kratší videa, tam jsou samozřejmě jenom 3 boostery. Teď jsem si to samozřejmě natrhnul zase jako blbec. Tak se do toho dostaneme silou. Schválně mi napište dolů váš názor, jestli byl mezi set Generations lepší, než je tady Shining Legends. Tak, jaký tady máme boostry? Mewtwo Rayquaza, ok, Mewtwo nakonec, to nám je jasný. Tak, online kód, tady máme tu promo kartičku Zoroarka. Já hned na ní vemu obal. Tak, Zoroark, 120 HPček, krásná holo úprava, 2 útoky, Rip Claw za 30 a když se hodíte mincí a padne vám hlava nebo hodíte sudý číslo na kostce, tak můžete dát pryč energii od soupeřova aktivního Pokémona. A druhý útok je Doom Crash za 120 a diskardnete od toho všechny temné energie od tohoto Pokémona. 120 HPček, útok za 120, stage Pokémon, není to zas tak špatný, vypadá ta kartička pěkně. Určitě krása. Tak, máme tady dál tenhle ten krásný odznáček Zoroarka. Já se pokusím vám to zaostřit co nejlépe. Tak, bezvadně. Tak, krásný odznáček Zoroarka. Super. Dáme se ho tady pro štěstí. Tady máme ten online kód a vrhneme se na to. První booster se Rayquazou, takže první booster tohoto videa Shining Legends. Jdeme na to. V každém boosteru máte garantovanou holokartičku minimálně, takže určitě proč ne si to nakoupit a udělat si hezkou sbírku. Tak, máme tady basic energy, to je jasný, supporter, Felarigator, Carnivine, Larvesta, Breloom, Torowcat, Lazel, Zorua, krásný art, Reverse Holo Zekrom a pod Zekromem máme, tam se nám to blíští a blíští se nám to krásně, co pak to bude, Entei, ano a je to Entei GX, super. Tak jo, máme NT, nádhera, ty boostery jsou random, takže cokoliv takhle vytáhneme, se počítá. Super. NT GX, mám radost. GX Pokémon ze Shining Legends, vždycky je fajn vytáhnout. A máme tady booster s Pokémonem Mew. Shining Mew by se mě hodně líbil a hodně hodil. Protože Aelekoš je to opravdu silný Pokémon do balíčku de facto pro Mewtwo s Lunalou. Ten deck je hodně zajímavý, poměrně se mi líbil. Ale je to spíš takový benchkový jako balíček. Máme tady i ten Pokémon Catcher, Super Scoop Up, Spirit Tomb, Golett, Larvesta, Scraggy, Croconaw, Jinx, Incineroar, Reverse Holo a pod ním Shining Arceus. Tak se mi ta Shining sbírka zase rozšířila o jednoho krásného Shining Pokémona. No tak to je paráda. Shining Arceus. Skvělý, tebe si dám takhle do lepšího obalu teda, kámo. No co více přát, Shining Pokémon, Entei GX a před náma ještě jeden booster.
No tak to je pecka. Fable Defense. Jak je dlouho tento Pokémon aktivním? Předejdete veškerému damage na vaše Pokémony na benchu od oponentových útoků. Tak proč by se nehodil? Určitě by se možná mohl hodit, ale teď přemášlím do kterého bolíčku. A co ještě umí ten jeho druhý útok? Jasně, 30 damage. Jasně. Do všech. Hezký, hezká práce. Perfektní Shining Pokémon a hlavně pro mě doplnění sbírky. Takže jdeme do posledního boostru. Není čas ztrácet čas. A my jdeme na to. Kdyby tam byla ještě nějaká bomba, no tak to by teda bylo super. Venusaur, Spirit Tomb, Double Colorless Energy, vždycky se zamotám, Minum, budu říkat DCE, Larvesta, nebo DCE, Torkoal, Ivysaur, Zorua, Great Ball, Reverse Holo, Item, dobrá kosmetická ochrana balíčku a pod ním Raikou Holo. Tak, tenhle booster slabší, ale to vůbec nevadí. Vůbec to nevadí, protože ze třech boosterů tahle ta paráda plus samozřejmě nějaký trenéři. Mám velkou radost, takže neváhejte Shining Legends si koupit, vidíte, že tam opravdu jsou krásné věci. Pokémonisti, já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se, čaute.